Jak se promění okolí soutoku Berounky a Vltavy? Praha již dlouho plánuje na tomto území založit unikátní příměstský park, který má sloužit nejen k rekreaci obyvatel Prahy, ale hlavně snižovat dopady klimatické změny. Až na jeden detail. Je, čau, co tady děláš? No, chystám se na tu sjezdovku. Jakou sjezdovku? Na tu, jak jsme se byli podívat na výstavě, na vítězný návrh parku Soutok. No jo, ale teď máš běžky. No, běžkařská trať tam bude taky. Sjezdovka, dva stadiony a pro běžkaře 1800 metrů. To znamená, že když se budu chtít aspoň trochu projet, objedu se to třeba 20krát. Ale teď je léto. To nevadí, bude klimatizovaná, celoroční, umělej sníh. Přece si nebudeme spolíhat na to, že v Praze ještě někdy bude mít sníh. A není to v době klimatické krize trochu absurdní? Víš co, já se tam jdu podívat, jestli už to schválili. Oni furt řeší v okruhy, to je nadlouho, půjdeme se tam radši podívat. No, tak tamhle bude ta sjezdovka. A co bude s tím vedením? To se bude muset asi někam přeložit. A bohužel zrovna do té nejkrásnější části parku. Takže tam bude 40-metrový koridor mezi stromy a jezírky, kde nebude moc nic růst. Takže to je tady. No jasně, protože tamhle končí přírodní památka, tak to udělali hned vedle. Tamhle bude ta sjezdovka a dole ty dva stadiony. To je zajímavé, že ta sjezdovka s těma stadionama byla jenom v tom vítězném návrhu. No to fakt je, protože to někomu sakra zhodnotí pozemky. Místo pole a lesa tady bude moc stavět. A nepatří tyhle pozemky náhodou Tykačovi? Prejo, no, tomu uhlobaronovi. Hele, a dá se hnědým uhlím i chladit? To víš, že jo. No, chladit se bude elektřinou a to se u nás pořád vyrábí i z uhlí. Takže těžba uhlí hned tak neskončí, co? To ne. Tyjo, to je vedro. Jo, my se tady budeme smažit, krajina nám vysychá a Tykač si bude celoročně chladit sjezdovku a brát vodu z krajiny. No, to je skvělý. To je. Kdo to vůbec schválil? No, zrovna to hledám. Na výboru Martana Portlík z ODS, Richter z Topky, Nepil z ANO, Kryl od Pirátů a nakonec ukecali Plamínkovou ze STANu. A dělají tady něco jiného, než zhodnocují pozemky miliardářům? No, jak kdo? Ale ještě není definitivně rozhodnuto, tak napište zastupitelům.